Ty vole. Ale Dan jede, tyjo, Dan jede. Dan trénoval, tyjo. Já. Já to ty fousy měl se mohli. Já mohu tyjo. Matko, výborně, ty si trénoval. Dobře. Ty mě nevidíš, Dobře, soutěž nekončí. Nevidím, má přes venčí. Nevadí už. Ty jo, 5 minut. Teď nevidím, 5 metrů. Ale Dan, jaký jede? On má krásný jazyk, on to neví. No, holky říkali. Tak se odsukej, pánuj. To ti prodáme. Mám pocit, že bys si to teď strčil do pusy, tak? Století se stříhám nějaký video, až budeš chánět zakázku. Už to má nosu, hne? Počkej, dobře, do mě vůbec také nespat.